Pojď se mnou. Takže ahoj, jmenuji se Tomáš, to je moje přítelkyně Veronika. Jsme v Renoně už po třetí a máme zde 3letou dceru Karolínu. Její první diagnóza byla v 8 měsících, kdy byla diagnostikována celková hypotonie. Dále v 11 měsících byla diagnostikována epilepsie a následně ve 20. měsíci po genetických testech byl nalezen Angelmanův syndrom. Před nástupem do Renony Karolinka dokázala pouze lézt po 4 a stát v postýlce. Dokázala se postavit. Nedokázala se soustředit, nedokázala udržet pozornost na jednu věc, neuměla udržet oční kontakt a celkový psychomotorický vývoj byl hodně špatný. Vím, že po každém pobytu zde Karolinka vykazuje velké pokroky, ať už je to v tom psychomotorickém vývoji nebo v vývoji pohybového aparátu. Jsme za každý úspěch jsme strašně rádi, protože je to s ní velmi pomalu, ale pobyty v Renoně nám pomáhají v tom, aby se Karolinka zlepšila. Nyní dokáže Karolinka udržet pozornost, dokáže se soustředit na určité věci, které jí dáváme, aby se s nimi hrála, dokáže udržovat oční kontakt a být samostatnější trošku. V Renoně jsme velmi spokojení, protože je tady velmi příjemné prostředí, příjemní lidé a i cvičitelé nebo fyzioterapeuti jsou na profesionální úrovni a jsme s nimi moc spokojení. Takže pokud by někdo měl zájem o cvičení, tak můžeme Renonu velmi doporučit.